Václav Šilhavý dnes nemohl postavit zraněného Tecla, který teď na lavice sleduje, jak jeho tým jde do vedení. Byl to Karavájev, který se dostal za záda všech obránců Bohemians. Myslím, že právě Daniel Krch, o kterém jsem před chvílí mluvil, zasáhl hodně nešťastně. Já si myslím, že tam byla taková nešťastná teč nebo přiťuknutí, které tohleto vlastně přímo do běhu Karavájevovi, který je rychlý a na těch 10 metrech už nikdo se nedokázal s ním dostat potom do souboje. Možná i trošku nevědomky, spíš temenem poslal Karavájeva do šance a musím říct, že na klasického beka si Karavájev v téhle šanci poradil skutečně zkusně. Skvěle. Měl teda taky trochu štěstí, samozřejmě to nebyla úplně. Krch, Havel. Hezky se otočil kolem Masopusta. Šik. Dobře na centru. Musím říct, že Patrik Šik to udělal vyloženě šik. Našel Davida Bartka a ten si vyprosil vlastně velký odpustek za zbytečnou žlutou kartu z prvního poločasu. Ne, Šik prokázal, že právě na tu svou postavu je velmi hitbitý s míčem. Tady uvidíme, jak zatáhne míč a jak se pustí do kličky, rychlé nohy a hlavně skvělý centr. Ke 4 letošním gólům Trsu Bohemians připisuje Patrik Šik, který je tady na hostování z pražské Letné, i asistenci a nesmírně důležitou asistenci, a vypadá to, že ani ne tak David Bartek, jako spíš Marek Hanousek byl tím, kdo poslal balón za hrubého záda. Bartek tam nacpal nohu vlastně mezi nohy Hanouska a myslím si, že vlastně ho dotlačil k tomu, že možná společnými silami dali tenhle velmi důležitý gol pro Bohemians. S tímhle hrubý nemohl dělat vůbec nic. Proti kopačce. A stejně je to 2-1 pro Bohemians, to je začátek druhé půle z říše snů a trefuje se Daniel Krch. Dává pak zapomenout na ten slabší moment při gólu Jaboneckých a naopak přivedl svůj tým do vedení. Zleva hrozí nebezpečí a teď to teda fakt nemyslím politicky. Tak od Krcha to už byla tentokrát daleko povedenější hlavička než ta nešťastná v první půli a tahle znamená obrácení toho utkání. Teď naopak jablonečtí, kteří nastoupili trochu do druhé půle, že se jim nemůže nic stát, a Bohemians naopak tam dali srdce a všechno a hlavně i kvalitu tady po levé straně dvakrát. No jo, zatímco Poušek na pravé straně se ještě nekopil do balonu ve druhém poločase, tak zleva přiletěli na centry a tahle chvilka nás vrací k tomu, o čem šla řeč i ve studiu. Totiž o špatné práci jablonských fotbalistů ve vlastním pokutovém území při centrovém.